Tak, začínáme testem. Pohyblivost. Ano. Ramena dolů, René. Myšáku, přidřepni si tam víc a stáhni si ramena. Posiluješ s ním a protahuješ. Ano, ty se snažíš dostat nohy do země a prodýcháváš sebe. Výtečně, propni víc prsty u rukou. Nadechuješ. Uvolnění. Vydechuješ. Únavu v tvém případě po kanadské noci. To je v pořádku. Vítě to taky drahý kousek. Vytřebičku. Je cenej ten chlapec. Stejně jako vy všichni ostatní. Nárty do země, prosím. Každý z vás je enormně cenný kus, proto potřebuje o sebe pečovat a dobře se pohybovat. Pomalu nahoru, ať se vyhneme točení hlavy a vidění hvězdiček. Tak. A jdeme na test důvěry. Prosím nohy k sobě, narovnat se z pevnice, pohled ve výšce očí. Nádech nosem, výdech ústy. Fantastická spolupráce, pánové, zhluboka dýcháme všichni. Prohodit nožky, myšák. A končíme na středu. I když je sobota.